odnášet navazuje to. Se stůl, dva. Poštu. To máš nefotit. Oh. Je to pane. Točíte, víte, nefotíte. Jo. Ne, ne. Tak, pojďme s kamerou sem. Tak. Ano. To by nedělalo dobrotu, všichni pod jednou střechu. To si řekl, jo? To jsem řekl, tam vycházím jo, z toho a docházím k vlastně a říkám, se začne s ním za chvíli hádat. To znamená, že jsme... Kontrola z auta. Tak, připravme se. Je to tvoje rýžo? Kamera. Kamera jede. Tak. Kamera jede. No, jako cikáni. Stop! To by nedělalo dobrotu, všichni pod jednou střechou. Jak nedělalo dobrotu, vždycky jo, a bydlet v lese a jeseníky, no, to je pro kráj. Takže... Taková dálka, kam vlastně jedete? Do jeseníky máme, do církevních lesů. Tečka. Jo. Tak, připravme se, točíme. Vám budeme jezdit na návštěvu, je to nějaké 400 kiláků. Taková dálka. A kam jedete vlastně? Do Jeseníku máme, do církevních lesů. Kamarád tam dělá lesníka, tak mu tam budu pomáhat. A nechcete bydlet u nás, když je tu místa dost? Stop. Stopka. Ještě na koně, jo? A Tomáš půjde na dvalník, jo? A přitom by ten jel, jo? A rovnou to natočíme. Jo. Tak Tomáš, chovej se sem. Nechcete bydlet u nás? Teď je tu místa dost. To by nedělalo dobrotu, všichni pod jednou střechou. Ale dobrotu, vždycky se tak žilo. Jste se začali za chvíli s Nínou hádat. Každýho. Nejdřív sem. Pak sem. On je režisér, tak to. Pak tam. No. Evi, to není vtipný, ale no. To jsme dělali, když jsme byli malí, no. Ještě. Tak, co?